Vánoční besídky základních a mateřských škol jsou tím nejkrásnějším zakončením roku pro všechny rodiče a prarodiče. Vidět své ratolesti zpívat, tančit, hrát nebo recitovat je to nejdojemnější, když si uvědomíte, že už je opět to vaše dítko o rok starší. Atmosféra Vánoc to vše ještě umocní, naladí všechny na něžnou notu a pro děti to znamená, že jsou k Vánocům opět kousek blíž. Na dnešní vánoční besídce jsme si pro diváky připravili různé druhy vystoupení, například pohádky, taneční vystoupení, říkanky a vánoční koledy. Jak těžké bylo nacvičit tady toto představení? Nácvik nám trval asi tak 3-4 týdny, snažili jsme se připravit to co nejzodpovědněji. Snažíme se držet tématiky vánoční a mikulášské, to znamená zařazujeme jak mikulášská vystoupení, tak vánoční koledy, což je v tomto období velmi vhodné a žádané. Pan ředitel si to pochvaluje, tak ať se vám u nás líbí, paní Rohatá, pěkný den. Vítám vás, paní Rohatá, už dlouho jsme potřebovali posílit náš pekelný sbor. Někteří čerky jsou bez zájmu o učení a když jsou vysláni na zem, dělají peklu jen o studu. Ano, pane řediteli, s tím se musí něco udělat. Slyšíte? Pekelná třída právě přichází. V představení jsme viděli pekelnou školu. Máte i ve škole pekelnou třídu? Tak to určitě nemáme. Někteří žáci jsou pravda živější, ale snažíme se je zvládat tak, aby byli co nejklidnější a aby se nám jaksi v té naší malé škole dobře žilo v klidu a pohodě. Na besídce bylo připraveno i další překvapení v podobě jarmarku, kde byly k zakoupení výrobky dětí. Připravit takovýto jarmark a nacvičit vystoupení s dětmi se může zdát jednoduché, ale opak je pravdou. Je zatím spousta práce pedagogů a také spousta fantazie. Za všechna ta skvělá a dojemná vystoupení dětí patří dík členům učitelského sboru, kteří s dětmi nacvičovali. Že je vánoční besídka v Lhovci oblíbená, o tom svědčí také zaplněný sál kulturního domu. Jsme docela zvyklí na to, že účast na naší besídce bývá vysoká, protože se vlastně přicházejí podívat celé rodiny na dětí, které vystupují, takže a jsme za to velmi rádi. A protože se blíží Vánoce a konec roku, nemůže chybět ani přání dětem a rodičům. Já bych chtěla všem dětem popřát krásné pohodové Vánoce, plné radosti, hodně zářících očí, spokojenosti z dárečků a do nového roku 2024 hodně zdraví a štěstí. Vánoce přišly už nám, v jesličkách malého Ježíška mám. Vánoční koledy do ticha zní, Ježíšek maličký spinka a spí.